Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. Aha, jsem Maki a dneska vás zase vítám u Robloxu, ale tady druhý díl Tycoonu, teda doufám, že už to bude jenom na druhý díl. Tak to nevím, jako jestli to vyjde. Ale trošku jsem se tady farmařila a mám tady už 2 miliony, přes 2 miliony, takže jdem něco koupit. Teďka jsem před hrou, jsem se tady zabíjela s Domčou. Tak jsem dostala menší čočku do hlavy a rozpadla jsem se. Ale první jsem jí zabila já. Tak jo, jdem tady na ku... Jako, co to je? To má být jako kapesničky, nebo... No, ne... nevím, co to má být. Jo, tady nějaká skříňka. Jako vážně? A tohle je co? Blbý. Z toho ještě mám... Jasně, na to mám. A tohle je zase co? Jako až Starbucks? Starbucks? Dobře. A dostala jsem i ice cream. Bože, to je top. Lednice, jo. Dvojlednice, dvouřeva. Takže mám 4 dveře. Jo, když tak. 200. Jo, 3 sporáky. Pff, to využiju určitě. Sotva jeden využiju, na tož 3. Nemám zmrzlinu a nebojím se jí použít. Jako vážně. A už nemám brachy. Už jsem zase chudoba. O, 600. Tak jo, jdem dokoupit tohle. Můžete mi říct, co to je? Jo, teďka jste viděli moji zmrzlinu? Bože. 215. Aha, dobře. A 220? Mám na to. A co jsem si pořídila teď? Aha, další krabičku, která je úplně k houpám. Bože. No, jdem si pro další výplatu. 269. No, už to moc nejede tak rychle. Už to nejede tolik rychle, ale mám aspoň tu kuchyň, no, ale... K čemu mi... Oh, 330. Ah, já na to nemám. Já chci ty... Já chci schody. Nahoru. Chci schody nahoru. Sempero. Tady chci schody. Hustý schody, který vedou vlastně nikam a spadnete. 300 pade? Tolik? Na to nemám. Na to nemám, mám sotva 180. Na tož 300 pade. Ale teď už 300 pade mám. Na chvilku, který netutratím. Sakra, to musí být, to je strašně nohy, tak mu mi tak přijde. Oh, jdem se podívat nahoru. A za 400. Jako vážně. 300 pade? Aha. Si jdem zase vydělávat, no. Chudoba. A už mi to ani nechce brát prachy. Ha, konečně. Bože. Jako lidi, trochu jsme si nafarmařili. Chci jdem zase něco tady koupit. Za 350. Oh. Krásný. A 400. Jo. Super. Já už zase nemám prachy. Musíme sbírat peníze strašně pomalu to. Já trochu mě mrzí, že tady jako nepřidali další tohleto, aby to šlo rychleji. Protože takhle zase člověk musí na to strašně dlouho čekat. Lidi, ukradla jsem Dominice auto. To je tak špatný řidič, že ho samozřejmě nebudu. Nahorou, co? Mohlo by to být horší. Hej, co je tamhle to? Vidíte to tamhle? Jdeme se tam podívat. Sandwich? Dostala jsem právě sandwich. A co je tohle? To jsem dělat neměla.
To jsem dělat neměla, sakra. Blbý nápad. No nevadí, tak se dám chvilku opalovat, či jo? Ježiš, taková mařena jsem. Jdem si dát sandwich. Bože. Ha, už máme zase pár penízků navíc, takže jdem si zase něco pořídit. O, počkejte, nahoře něco bylo, doufám, že to bude další něco, kde si budeme něco vytom. Bultek, možná jo. Prej nám. 369. Tak další koberec. Sakra, na to nemám. A bože. Sakra, na to taky ne. Tak si jdem koupit tohle. A osvětla. To je ošajněné. Ošajněné. A mám 230. Na to nemám. Si jdem pro další prachy. Jdem si koupit tohle. A já budu mít asi pejska, v kterém jsem se sekla. Sakra, sakra. Blbej nápad. Dobře, tak to musím takhle resetnout, protože jsem se zasekla psí boudě, jo? Psí boudě. Dominiko, chcípneš. Ne, zasekla jsem se, sakra. 357. Jdem si koupit něco ven. Tady jsme ještě nic nedávali, co? 430 a tady 350 a já mám, o, na to mám bankovní stolek. To je sexy. 430, proč je tak drahý? Ah, bože, musí to být tak drahé? Jo, umřela jsem. Ah, bože, lidi, jdem si zase něco koupit. Strašně dlouho to trvá, fakt příšerný. Jasně, jsme si pořídili nevím co. 580, mám na to. O, co bude zase tohle? 500 na to už nemám. Rip autíčko. Ok, lidi, jdem zase něco koupit po delší době, protože to čekání fakt příšerný. Čeká tady půl dne, než něco vůbec je. A, pejsek. Bože. Jdem se podívat nahoru, co můžem koupit nahoře. Něco užitečného bych chtěla. Koupelna. Koberec. A? Ještě mám na... Hustý. A ještě by bylo fajn, kdybych se v tom viděla. Bohužel nevidím. A už zase na nic nemám, no. To je hrozný, kolik fakt prachu do toho dáte. Ale koukne se na terasu, třeba tam... Jestli tam nebude něco levnějšího. 430... 300... 300 není. A bože. Jdem si pro peníze. A budu mít zase na něco. Když si teoreticky koupím tohle, tak mi se mužolky nepolezou. Ale někdo vypustil. Jo, vypustil. Co? Nevím. Holky, vy všechny umřete, víte o tom? Smula, co? Nechtěla bych. A bože, teprve 311. A to je hrozně, jak musíte dlouho čekat. Bože, 417. Zkusíme něco koupit, něco nahoře. Nebo garáž. Zkusíme tu garáž. Aha. Za 450 zase, bože. Bylo fajn, bychom jí mohli brát peníze, ale to nejde, co? Bylo by to hustý. Škoda. 618 máme. Tak jdeme se k sobě domů, zaparkujeme tady.
Skoro. Nechci. A bože, ubřela jsem. Jsme v pasti. Jdem si, protože máme milion, tak jdeme si něco na hru koupit. A to je hrozně, jak to musíte celé obcházet, je strašně zlobavé. Jdem koupit něco tady. Nevím, co jsem koupila, ale joha, já zase na nic nemám. To je hrozný. Lidi, Tycoon už v životě hrát asi nebudu. Je to strašně nadlouho. Příšerně nadlouho. 734. Jdem něco koupit. Na zahradu. Nahoru už nejdu. Sakra, další stůl jsem koupila. To už stojí zase 400. Bože. Jasně, sedu si na každý místo. Bože. No, já si myslím, že jsem se asi ponaučila, už to hrát nebudu. Asi už ne. Jasný, bo hraničení jsem si koupila. Lidi, sprnutím. Strašně se to táhne a už na to nemám nervy. A strašně to je dlouhý. Až mě to vyčerpalo, upřímně. Necháme to zase na někdy jindy, protože to je strašně dlouhé. A prostě strašně to dlouho trvá. A už mě to nebaví. Pravdě, už mě to nebaví. Hrozný. No, buď se k tomu třeba někdy ještě dostanu a zahraju si to, nebo dokončím to, ten barák. A nebo to už nevyjde. Jedno z toho. Ale to, že péču na to a my se uvidíme někdy jindy a u jiného videa, protože tohle už nechci vidět. Mějte se krásně a ahoj!